Nad očekávání úspěšné byly přednášky o historii města v podání v tuto chvíli již odstupujícího vedoucího odboru kultury, školství a cestovního ruchu pana Miroslava Schneiberka. První z nich proběhla v okresním muzeu Praha Východ 24. října. Tak první z cyklu přednášek byla věnovaná vlastně historii Brandýse nad Labem Staré Boleslavy, stavebně historickému vývoji památek na území našeho města, jak dodnes stojících, tak hlavně také té zmizelé architektury, tedy těch staveb, které se do dnešních dob nezachovaly. Byl o přednášku zájem? Tak o přednášku byl poměrně značný zájem, budeme ji muset asi zřejmě zopakovat a krom běžné veřejnosti, které se tam tady sešlo plné muzeum, tak bychom ji rádi vlastně realizovali také pro druhý stupeň základních škol, pro pedagogy na základních školách, na středních školách a pro střední školy. Tak, aby vlastně studenti nebo žáci měli povědomí o historii tohoto města a o jeho značných kulturních, nemovitých kulturních památkách. Ještě větší účast občanů byla na druhé přednášce, která se konala v prostorách Brandýského zámku. Tak druhá část cyklu přednášek, to už byla taková, řekl bych, zábavně pojatá akce, taková trošku vlastně show pro návštěvníky zámku. Tam měla název Mystické Brandobolo, aneb o Fextovi tajných chodbách a dalších zajímavostech, aneb také o tom, proč je toto město pro nás mystické. Třetím strašidlem je tajemná bludička, která se bude snažit, abychom zabloudili nejenom v komnatách zámeckých, ale také v zámecké zahradě. Já doufám, že se po celé prohlídce přes zahradu sem vrátíme všichni zdraví a že se podíváme do posledního prostoru, což jsou sklepy, kde chystáme vytvořit alchymistickou dílnu. A byla to vlastně taková procházka prostory Brandýského zámku, kam se běžný návštěvník nedostane. Když jsme tuto věc anoncovali, tak jsme asi ani nečekali tak velký zájem, že my jsme předpokládali, že zde bude tak okolo 100 lidí a sešlo se zde více jak 250 návštěvníků od nejmladší až po nejstarší generaci a bylo poměrně náročné celou tuto akci zvládnout a vlastně provést všechny návštěvníky všemi prostory, které jsme jim chtěli ukázat, což se nakonec stejně nepodařilo a rozhodli jsme se, že i tuto přednášku nebo tuto akci, jakousi noční prohlídku zámku s výkladem, budeme muset zřejmě pro návštěvníky zopakovat. Měla akce nějaký komerční efekt? Tak záměrem nebylo, jak si akci komercionalizovat, ale naopak snažili jsme se, aby výtěžek z dobrovolného vstupného měl rozměr charitativní, aby pomohl někomu, kdo ty peníze skutečně potřebuje, a proto jsme to směřovali na Ústav pro mentálně postižené Brandýse nad Labem v Piaristické ulici a podařilo se nám naschromáždit více než 6 000 korun, z čehož po dohodě s ředitelkou tohoto ústavu jsme se rozhodli, že za tyto prostředky nakoupíme děvčatům v tomto ústavu, chovankám, barevný televizor, tak, aby i pro ně život v tomto prostředí byl příjemnější.